Nazdar přátelé, příznivci elektronkového zvuku, kytaristé zvláště, ale prostě jenom milovníci elektronek. Vítám vás u dalšího videa a tentokrát si ukážeme něco a povíme si něco o modelu Marshall JCM 900. Tenhle ten model to je Dual Reverb High Gain, to znamená, má to dva kanály, pro každý kanál si můžeme nastavit jak master, tak úroveň reverbu. Tohle to je odpověď Marshalla na high gainový zesilovače nebo požadavky kytaristů na high gain. Před zesilovači už je poměrně hodně operačních zesilovačů. V Ačkovém kanále je to zkreslení typu overdrive, protože to ve zpětné vazbě operačního zesilovače, a na tom leadovém kanálu nebo na tom červeném, ten, který má teda hodně gainu, tak tam je to udělané klasicky zkreslení typu distortion, kde se vlastně ořezává ten signál proti zemi. Já bych chtěl říct, že to není moc oblíbený zesilovač u kytaristů, protože si to nemyslím, používá to hodně lidí, ale jsou to takové zase jakoby dva názory nebo dva tábory těch lidí, že jedni ho uznávají, druzí ho neuznávají, že nejlepší je zkreslení jenom z elektronek. Jakdy, já zase teda nejsem plně nebo nezastávám tenhle ten názor, vždycky záleží na tom, do jaké je to muziky, jakou používáte kytaru, jaký máte snímače, co od toho zesilovače čekáte. Můj nejoblíbenější zesilovač od Marshalla je stejně 8 kg, takový to klasický 2204 nebo 2203. Ale toto jsou moc šikovný aparáty, fakt to hraje jakoby dobře, má to dobře naladěný a vůbec tam nevidím žádný problém pro toho, kdo chce fakt hrát takovou tu čtvrčí muziku nebo s tím high gainem, tak úplně paráda, fakt to hraje krásně. Dělali se samozřejmě zase verze s elektronkama EL34 anebo 5881, což je ekvivalent 6L6 elektronek. Já dávám přednost EL34, protože tyhle ty elektronky mají ku podivu, teda jakoby z mýho pohledu mají lepší basy. Nebo jsou takový široký, už jsem to myslím v nějakým videu taky říkal, ta EL34 má jakoby tendenci vás obejmout, je to takový širší zvuk a i kvůli té limitaci měkčí nebo rychlejší limitaci má ten zvuk takový příjemnější. 5881 jsou poměrně tvrdý elektronky a i ten zvuk z toho vychází, je to takový upnutý, tuhej zvuk, ale proč ne, opravdu, když to někdo vyžaduje, hodí se mu to, tak tenhle ten aparát mu to poskytne. Docela mě potěšilo, že tenhle ten kus zrovna patří mladému kytaristovi, šikovnému klukovi. Mám radost vyloženě skoro i za něj, protože je vždycky dobrý, když ti kluci začínají fakt na lampových aparátech a nejdou rovnou do krabiček nebo do nějakého digitálního zkreslení alias Kemper nebo Fraktal. Já to vůbec neodsuzuju, je to každýho věc. Teďka byl nedávno suprovej díl s Maťou Mišíkem a Jirkou Urbanem z Arakainu a naprosto mu dávám za pravdu, že tam to fakt dává smysl u těch kluků, kteří, nebo celá ta kapela jede na inýrech a tam by to bylo úplně kontraproduktivní, aby jeden měl klasický aparát u zadku a všichni ostatní inýry. Ten pořad, co dělá Maťo Mišík, já bych dokonce, kdybych měl tu možnost, tak bych to navrhl na Anděla jakoby za pořad, hudební pořad roku. Je to fakt paráda, že se tím vůbec někdo zabývá. Moc dobře to dělá Maťo a fandím mu a přeju mu, ať se mu daří tady v tomto pořadu. Je to užitečný a hlavně moc, moc zajímavý. Vybírá si suprový lidi, suprový kytaristy a vidíme pohled do kuchyně těch jednotlivých hráčů, na co hrají, anebo teďka ty technické videa o těch aparátech byly taky senzační. Tak to bylo asi k tomu představení všechno toho zesilovače. V podstatě to není tam žádná závada, chcete jenom zkontrolovat, mrkneme, co tam je za elektronky. Ještě jsem si možná vzpomněl, ještě bych vám řekl takovou zajímavost k těm elektronkám. Samozřejmě tyhle ty zesilovače, tak jak jsem říkal, se dělali se dvěma verzema, EL34 nebo 5881. Mají stejný výstupní trafo. Kdybyste to
Nebo dá se ten zesilovač předělat, třeba na 588 jedniček na EL34, ale musí se tam samozřejmě šáhnout do toho, jako jsou mřížkové odpory, nastavení BIOS a tady ty věci. Nedá se to udělat tak, že tam vrazíte jenom EL34, když je ten zesilovač stavěný na 588 jedničky, nemůžete tam vrazit EL34, nastavit BIOS a nechat to tak. Nebude to dobře hrát, není to dobrý. Ale myslím si, že k Marshallovi ty EL34 patří, nebo sluší mu víc, aspoň podle mého názoru. Ale tak jak jsem říkal, každý samozřejmě má nějaký svůj styl, svůj požadavek a pokud někomu sedí tenhle ten typ elektronik, tak nemá cenu kolem toho diskutovat. Takže pojďte se podívat, mrkneme na to, co tam najdeme, podíváme se na elektronky, samozřejmě zase změřím na testeru, tak jako to vždycky dělám. Vím, že ty elektronky vždycky přijdou v pořádku, ale pro jistotu si to radši ještě zkontroluju. No samozřejmě napáruju a potom je usadím do toho zesilovače na ty správné pozice, tak aby to hrálo prostě co nejlíp. Takže jo, pojďte se podívat a zatím se mějte moc hezky, ahoj.